to si myslím, že by na to ještě nemělo vliv, protože dneska je to právě, jak jsem vám říkala, ten 8. den. Dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Tady máte inspiraci na snídaní do školy pro děti. Takže dneska má Adámek chleba s paštikou. Dál mu tam dám tady tu sýrovou tyčinku. Potom má tady jedny ovocné plátky. To půjde taky tady. No a dávám mu vždycky ovoce do papírového sáčku, na který nakreslím nějaký obrázek, ale tím obrázkem myslím jako úplně primitivní srdíčko nebo smajlíka, protože já vůbec neumím kreslit. Takže dneska tam bude mít švestky. A další, co teda, tak jsem mu dala tady ty preclíky ve tvaru srdíček. A tohle máme teda ze systému krabičky a já jsem se modlila, aby se to vlezlo tady do té krabičky, aby se to dalo zavřít. A ono to jde zavřít, takže to mám strašnou radost. Tak, všecko tam je. Adámek je ve škole, já jsem tady ve svém cíli. A teda dneska je to 8. den, takže to můžu tak nějak zhodnotit celý ten týden. Protože dneska začínám teda druhý týden tady té 30denní výzvy chůze. No a můžu říct, že fakt se cítím jinak, cítím se daleko lépe, cítím se, že mám více energie. Dneska jsem šla taky o kilometr delší trasu, než chodím normálně a šla jsem jí kratší dobu, takže jako cítila jsem to na sobě, že jdu rychleji, že zatím to hodnotím velmi kladně. Jdu dopít vodu a půjdu domů, protože mě to dneska ještě dost čeká, tak ať nestrácím čas. A samozřejmě jsem nastříkaná repelentem, jinak by mě tady ti komáři sežrali. Jsem doma, už mám za sebou stretching a přihodilo se mi takové milé, že jsem šla vlastně dolů z toho velkého kopce a tam pán vyjížděl z domu, takový starší prostě pán. A on zastavil a říká, chcete vzít dolů, ať to nemusíte ťápat až jako úplně do města. Já říkám, ne, to mám v rámci procházky. Aha, tak to jo. To bylo takové milé, že jako si říkal, chudák, to nejde. A chtěl mě své. Mám po sprše, udělala jsem si kaši, teď si jdu ochutit. Takže klasicky tam dám skořici. Já dávám hodně skořice, mám ráda skořici, miluji, takže čím víc, tím líp, pomalu. Abych měla tu kaši trošku sladší, tak si dám lžičku tady toho čekankového syrupu, to jsem se inspirovala u mamky, ona už dlouhou dobu používá tady tak čekankový syrup a tak jsem si říkala, že ho taky sem tam využiju, takže ne pravidelně, ale někdy prostě si dám do té kaše a taky třeba ráno do kafe trošku. Tolik, to mi stačí. Drce nelněné semínko. Někdo se mě ptal minule, kde jsem ho koupila, já už opravdu nevím. Netuším. 4 sušené švestky, 3 sušené meruňky. No a teď mražené ovoce. Rybíz bych řekla. A sem tam je tam ostružina. To ovoce se tam rozpustí, jo, tak to bude chvilku takhle kouřit. Samozřejmě fantazii se meze nekladou, takže já rozhodně nejím každý den stejnou kaši. Někdy mám chuť jenom, že si tam dám burákové máslo a vlastně nedám tam třeba vůbec nic jiného, trošku té skořice. A jinak s tím počítáním těch kalorií a tak dále, tak vlastně jsem automaticky tak jako vyřadila cukr. Ne, že bych nejedla jako cukr, to jo, ale nahrazuju si ho právě třeba tady tím čekankovým a nebo když jsem měla před mými dny, tak to jsem měla velké chutě, no tak jsem snědla prostě 2 tabulky. Tady o tom se bavím, jo, ale nebyla to teda tahle 90% čokoláda, byla to myslím 70% s ořechama. Tak jsem snědla 2, ne celé ty balení, ale byste mě někdo blbě nepochopili, tady ty 2 jako jo. Ale můžu vám říct, že tím, jak ten cukr nemám, tak
fakt nějak na něho nemám vůbec chuť. Jo, dám si třeba jogurt slazený, jo, co tam je. Čeho jsem si všimla a nejsem si jistá, čím to je, tak se mi strašně zlepšila pleť. Včera mi to psala nějaká paní v komentáři, že se jí zdá, že mám takovou jako šťavnatější pleť. A já bych si toho jako nevšimla, protože já se neprohlížím v zrcadle, jak vypadám nebo tak. Krom toho, když si dávám make-up, ale prostě neprohlížím si, jo. Ale jak mi to napsala, tak jsem se šla schválně na sebe podívat a zjistila jsem, když jsem se tak čáhla na ten obličej, že tady vůbec nemám takové ty vřídky, co jsem mývala, jo. Já jsem speciálně tady na té straně měla vždycky takové jako vřídky a to nebyly úhry nebo jebáky, nebo jak tomu říkáte vy, že by se to dalo vymačkat. To ne, tam prostě to bylo na té pleti. A mě se to úplně ztratilo, vymizelo a dneska, jak jsem si právě dávala krém, tak jsem si říkala, tyjo, fakt ta pleť se mi tak zlepšila. Tak můžou být dva faktory. Buď to je to kombinace obou, a nebo jenom jednoho, a nebo i se k tomu možná přidala ta chůze a ten pohyb, že ta, ten můj ksicht je fakt zarudlý, když jdu. Tak ten cukr, že jsem strašně omezila. A teda nejím to pečivo, jo. Tak to jsou jediné takové dva plus, že se daleko, daleko víc hýbu. Ale to si myslím, že by na to ještě nemělo vliv, protože dneska je to právě, jak jsem vám říkala, ten osmý den. A nemyslím si, že za jako 8 dní by se to takovým způsobem projevilo, že mě úplně vymizí nějaké vřídky z obličeje. Spíš to přikládám tomu, že prostě nejím to pečivo a ten cukr jim minimálně, jo. Tak jako... To je podle mě ten největší důkaz, že fakt tělo reaguje na to, co do něj dáváme. A pak prostě se to projevuje, že jo, nejenom vnitřně, že se třeba cítíme blbě, nebo naopak dobře, ale i navenek, že najednou prostě já mám takhle jako jemný ksicht, který jsem neměla už hrozně dlouho, tak jsem za to samozřejmě ráda, jo, nebudu říkat, že ne, protože jsem si kolikrát říkala, tyjo, protože já tady mám pořád takové ty jako vřídky a jo, před mými dny a teďka mám své dny, nemám nikde téměř žádný vřed a ještě mi vymizely i tady, jo, takže super. Říkala jsem vám, že se s váma budu dělit tady o ty nějaké poznatky, které teda pocítím se změnou celkově tady toho mého režimu. A tady to je teda, krom toho, že se cítím fyzicky daleko, daleko lépe, tak jako vzhledově se mi to velmi projevilo na pleti. No, tak jdu do toho. Jdu si tady dát kaši a ještě si udělám kafe. Připravila jsem si kafe, hodím na sebe zástěrku a jdu vařit. Dneska teda budeme mít porkovou polévku a zrovna ten recept i natočím, protože já jsem teda měla natočený jeden recept a byla jsem uprostřed úpravy videa včera. Nakonec jsem se rozhodla, že ten recept nebudu vydávat, jako nebylo to špatné, ale zase když jsem se pak nad tím zamyslela, tak jsem si říkala, tyjo, ale že by to zase byla nějaká úplná hitovka, to taky ne. A tak jsem si nakonec říkala, v čerty, prostě vymažu to, nevyjde to, takže to jsem zase strávila tak čas jako natáčením a úpravou, až jsem se nakonec rozhodla, že ne, že to prostě nevydám. No, ale chci vám ukázat, mám tady teda domácí pórek z naší zahrádky. A tak to je opravdu macek, jo. Fakt tenhle rok, tím, že vlastně to bylo poprvé, co jsme takhle sadili něco na zahrádce, tak jsme měli velkou úrodu mrkví, takové fakt jako obrovské, gigantické mrkve. Petr Želota, jako té se moc nevedlo, ale co vám musím říct je, že to byste mi mohli poradit. My jsme vysadili 3 druhy dýní. Byly to taková ty klasická velká dýně, která se dá vyřezávat na Halloween, jo, na dušičky. Potom máslovou dýni jsme zasadili a potom takové ty okrasné dýně. Teď už by tam měly být všechny 3 druhy a místo toho tam vlastně byly jenom ty okrasné dýně. Tak jsme si s mamkou říkali, jak je to možné, jestli třeba, když oni kvetly, tak nějak ty včely, že je opilovali a že se ze všech staly ty okrasné dýně. My jsme měli totiž takhle jako v řádcích vedle sebe. A až jak začaly růst, tak jsme si všimli, že
No to nevypadá jako ta velká, jo. A teď ale když se podívám tady kolem, tak už všichni samozřejmě mají ty velké obrovské dýně, které jsme plánovali, že si budeme vyřezávat, takže jsme si je zasadili. No nakonec těch velkých jsou okrasné a vy, co sledujete Instagram, tak jste měli možnost vidět, já jsem tam dávala fotku. Jako jsou krásné ty okrasné, takže budou dělat parádu jako podzimní dekorace. Ale myslíte si, že je to možné, že prostě se to opilovalo tak nějak navzájem a vznikly z toho ty okrasné, protože jinak by to nedává smysl. Velmi jsme se těšili na to, že budeme mít taky ty maslové dýně, že si uděláme polívku z maslové dýně. No, ani maslová dýně žádná, jo? Všecko to jsou ty okrasné. Takže to je takový jako dýňový příběh. Za chvilku tady máme podzim, tak se to hodí. A musím říct, že ten domácí porek je pěkně silný. Normálně mě vyhrkly slzy jako z cibule. To jsem nečekala. Tak to budu mít plnou misku. To je, jak kdybych z obchodu měla dva porky. Ne, tři někdy, jo, jak oni jsou malé, tenké, tak mě snad ani nebude stačit miska. No a už mě to zase bere. Tak polívka, super, vylízala jsem skoro talíř. No, byla trošku taková jako nahnědlá, protože já když jsem tam nechávala ten pórek, brambory a cibuli dusit po kličku, no, tak jsem na to trošku zapomněla a ono se mi to trošičku tak připeklo ze spodu, tak to potom obarvilo, když se to zalilo tím vývarem, tak to obarvilo vlastně trošku tu polívku, ale nevadilo to, chuti to vůbec nevadilo. Možná, že to ještě přidalo trošku na chuti. No každopádně, já jdu teďka tady umýt nádobí a půjdu pro Adamka do školy, to tak akorát jako vychází. Jsem ráda, že jsem to natočila, ten recept, a dneska se pustím do stříhání, abych ho měla tak jako, jestli ne sestříhaný úplně, tak aspoň z části. A já ještě musím našít, teď mi napadlo. Včera jsem tam byla, já jsem si v tady tom kýblu přivezla kytky, protože jsme jich jako natrhali tam na zahrádce si hodně. Mám jedny tam a pak mám jedny afrikány tady. Takovou velkou fakt kytku. Tak jsem to vezla, ještě tady byl pol, tak jsme to vezli prostě tady v tom kýblu. Jau, co dneska je, já normálně... Tam mi spadne lžička, tady si málem zlomím nohu, nebo narazím. Takže jsme to vezli, ať už se k tomu dostanu, v tady tom kýblu, a říkala jsem, že to našim přivezu zpátky. No včera jsem tam byla, vyzvedala jsem Adámka, protože jsem něco odpoledne řešila, tak se mnou nemohl jít. No a nepřivezla jsem jim ho zpátky, no tak na to musím myslet. Nic, musím to tady poklidit a jdu pro ní. Tak ještě stihnu vysát rychle, tak jdu na to. Jsme se vrátili ze školy a teda po škole jsme šli na kafe a na džusík a potom jsme šli, nebo ještě předtím jsme šli teda do knihkupectví, protože my se tam rádi tak díváme a dáme, kdo má taky rád. Tak jsme se tam procházeli a on našel foukací fixy, určitě znáte, já si to pamatuju z dětství, když jsem teda chodila já na základní školu. A já vám taky řeknu, že to je nebezpečná hračka. Nebezpečná hračka, protože to můžete vsáknout, fouknout do sebe, že? Jo. No, ale určitě si to pamatujete, jestli jste generace moje, můj ročník, tak tenkrát to byl strašný hit. Já ani nevím, jestli jsem je měla. Mně se zdá, že jsem je neměla. To bylo hrozně drahé tenkrát. Každopádně my jsme našli tyhle, nebo našli, prostě. A Adamek je našel v knihkupectví. A to jsou Harry Potter a oni obsahují i šablony, jo? Tady máme šablony, ale už tady máme první problém. Chtěli jsme si vyfoukat. A z nějakého důvodu musíme to nejde. Musíme asi čunat tam to sama. Jenomže já se tady dívám podle návodu, jo, máme návod a vy víte, že já a návody to nejde dohromady. Ale
Je tady napsané foukací fix a dám tu nechtu, já to počkej, potřebuji mám číst. Další. Jo, tak však jo, ale tak počkej. Foukací fix se skládá ze tří částí. Průhledné víčko, fix, foukací nástavec. Tak to víme, jo. Použití. Vyjměte fix a vložte jej až na doraz do průhledného víčka, poté uzavřete foukacím nástavcem. Tak to už jsme udělali. A musíme sundat tamto. Až na doraz. Tak počkej, možná jsme to neměli až na doraz. Tak teď jsme to dali až na doraz. Zaměřte foukacím fixem na papír a foukněte do foukacího nástavce. Tak to zkusím ještě jednou, jo? Ale už to zkoušel Adam, zkoušela jsem to já a nebyli jsme schopni. To, jo, už to jde. Oh. Ježiš. Už to jde, už to jde. Tak to, jo, tak počkej, tak já ti to otočím. Tak, dívej, už jsem vytvořil takhle hlad. Trošku. No, tak pojď na to. Tak, a celé takhle foukej dokola. Tak, výborně. A dobré, a teďka ti schválně, ještě to nebudeme oddělávat. Tak super, já už jsem myslela, že to nepůjde. Jsme to neměli na doraz, proto to nešlo. Proto to nešlo? Musíš slyšet ten loop. Možná jo, no. Tak, a ten kouř udělej. To je opravdu blow pencil. Úplně. To je úplně blow pencil. To je. Já, co jsem milovala, tak byly takové ty pravítka, jak v nich byla voda nebo nějaký gel a třpitky. A já jsem měla jedno takové, kde jsem měla rybičky. A pamatuju si, jak jsem tenkrát šla do papíráku, mamka mi to koupila. No já jsem z toho byla úplně, jo. Všecky, myslím, holky jsme to měli ve třídě tenkrát na základní škole. A hlavně ty třpitky, jako jak tam byly, to byla taková nádhera. Si jdu chystat večeři, dneska si udělám tortilu. Bohužel jsem zjistila, že jsem teda špatně zavřela to balení v ledničce. A tak je trošku tvrdá a láme se. Tady je v pohodě, jo, ale tady, no, tak si myslím, že to zase moc nedopadne s tím, jak si ji naplním. Budu si to dělat klasicky tady v tom grilu. Minule jste mě parádně poradili, že si tam mám dát pečící papír na tu plotinku a vlastně to nebudu muset potom umývat pořádně. Čím dneska budu tu tortilu plnit, tak natřu si ji červeným pestem, pak si tam dám salátové listy, potom tady mám směs obilovin, to je tady ta, měla jsem zbytek, takže jsem to využila. Je tam, já nevím, quinoa a čočka. Nebo teda směs sedmi obilovin s quinoou a čočkou, aby byla přesná. Si to naplním touhle směsí, kterou teď půjdu dát na pánvičku a ještě si tam přidám česnek, samozřejmě to osolím, opepřím. A je tam 100 gramů krevet, špenát a jak vidíte hrášek a ještě tady ty zelené fazolky. Jo, všechno jsem si to navážila, takže napřed si jdu připravit tohle na pánev. Hotová. Taková krásně zelená. Teď už jenom čekám, až se mi nažhaví grill a půjdu plnit tortilu. Tady dám sýr, protože ten taky tak trošičku stvrdnul. Jsem nechala pootevřený. Tak, aby se to nevyhazovalo, tak tady dám jeden takový plátek. Ta náplň, které je hodně, a která se mi stoprocentně všecka jako nevleze dovnitř, pokud nechci, aby se mi to zase, aby mi to jako celé vyteklo. Tak to dám tak nějak jakž tak, že zbytek si dám na talíř asi. Jestli mi to rupne, no tak hlavně, aby tam byly ty krevety tady uvnitř, o tom jde. Tohle, co zbylo, si dám normálně vedle na talíř a tady chci ještě dát ten salát, no tak jsem zvědavá. Tak uvidíme. Podle návodu by mělo stačit dát takhle a takhle, jenomže protože jsem to blbě, víte co, zadělala, tak je možné, že mi to rupne úplně. No a pak to takto přehnout. No, nevidím to. A nějaký takový balíček to je.
zvědavá, jak tortila dopadne. Každopádně tady si dám zbytek té směsi. Tak. Jak to vypadá, když to rozříznu? Jo, vypadá to super, podívejte na to. Takže dneska ta technika byla už trošku lepší. Tady je ta druhá půlka. Pěkně se tam zapekl i ten sýr, tak trošku. A fakt úplně jednoduché, nic těžkého, za 10 minut hotové jídlo. Já se s váma rozloučím, po večeři jsme. Já jsem ještě dělala wafle pro Adámka, bylo tam i nějaké těsto, které jsem dala do lednice a bude ho mít teda ráno, nebo bude mít wafle i ráno na snídani, než půjde do školy. No, tak doufám, že se vám vlog líbil. Vlastně tam, co jsem vám tady říkala, jo, ten můj ksicht, že se zlepšil a s tím jsem strašně spokojená. A samozřejmě i ta fyzička. Tak zase držím palce všem, kteří se na tady to dali se mnou. A recept, který jsem chtěla upravit, jsem nakonec nestihla, protože jsme s Aďou dělali nějaké věci a tak, takže jsem nakonec nestihla, no, takže si to budu muset udělat zítra, i když zítra asi taky ne, protože to zase jdeme na jednu akci. No, tak já nevím, kdy ten recept upravím. V sobotu zase jedeme k našim, jdeme tam likvidovat ty dýně, vlastně ty stvoly nebo stonky, jo, oni jsou strašně, víte to někteří určitě, jo, že oni strašně píchají, tak si budu muset najít nějaké tepláky, dát si rukavice, dlouhý rukav a půjdeme to likvidovat s mamkou. Tak to mi odpovězte, jo, na ty dýně, jestli je to možné, že vlastně se nějak opilovaly květy a místo třech druhů máme jenom jedny. A tak, no. Mějte se hezky, užijte si víkend, pokud se díváte v pátek a budeme se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Tak ahoj.